Praha, česká armáda vyslala do Iráku 12 vojenských chemiků. V zemi bojující proti islámským radikálům budou cvičit irácké kolegy. Skupina odletěla i s vybavením armádním speciálem dnes krátce před 07:00 z vojenského letiště ve Kbelích. V Iráku bude půl roku. Mandát na vyslání vojáků do Iráku schválila vláda a parlament na podzim 2016. V Iráku již působí letecký poradní tým. Česká armáda do země vyslala i zdravotnickou jednotku nebo vojenské policisty. Na kbelském letišti se s vojáky rozloučila ministryně obrany Karla Šlechtová. Za ANO. A zástupce náčelníka generálního štábu Jiří Werner. 12 příslušníků 31 pluku radiační, chemické a biologické ochrany z Liberce bude od 1. února působit 6 měsíců na základně Altaji severně od Bagdádu. Jejich úkolem bude poradní a výuková činnost při výcviku specialistů chemického vojska irácké armády v oblasti ochrany proti zbraním hromadného ničení. Protichemická ochrana je jednou z našich vojenských specializací, liberečtí vojáci mohou v rolích instruktorů iráckým kolegům předat řadu cenných zkušeností, řekla Šlechtová. Poznamenala, že společně s nasazením leteckého poradního týmu, který Iráčanům pomáhá zvládnout české bitevníky L-159, mentory vojenské policie a loňským působením polního chirurgického týmu, jde o další viditelný příspěvek ČR ke stabilizaci situace v Iráku. Werner podotkl, že čeští vojáci v minulosti připravovali chemiky jiných armád, například Kuvajtu, Afghánistánu, Indie, Jordánska nebo Srbska. Jednotce velí major Petr Breda. V první fázi budeme učit chemické instruktory na irácké chemické škole, která se nachází přímo na základně Altaji. Naučíme je, jak správně provádět radiační, chemický a biologický průzkum, dále dekontaminaci osob, techniky a materiálu, podotkl. Zaměří se také na postupy při varování a vyhodnocování nebezpečné situace. Warning and reporting. A na metodiku při odběru vzorků. Cílem je, aby instruktoři získané zkušenosti a znalosti předávali dál, a to nejen vojákům irácké armády, uvedl Breda. V leteckém poradním týmu působí v současné době 30 českých vojáků, v září do Iráku odjela 4členná výcviková jednotka vojenské policie. Ta bude od února posílená o další 3 členy.